Tak, čus lidi, zdravím vás. Tak, ještě jednou, čus lidi, zdravím vás u dalšího videa. Musel jsem zrušit koupák, to se neptejte proč, když tak to napište dolů do komentářů. Ale já vám na to prostě musím odpovědět v komentářích, protože na video to říkat nemůžu. Jede v 10 nebo půl 11 večer, já teď přesně nevím, já se ještě nekoukal na hodiny. Čáry máry, střih a kouzla. Tak jsem se tak trošku splet, je 11:45. Já natáčím v tomhle dnu poslední video, vydám ho hned, takže dejte mi určitě odběr, jestli to nevíte, dejte like a co bych tady mohl ukázat? Asi prtnout. Venku nic neuvidíte, to bych jedně musel zapnout. To bych jedně musel otevřít okno, to by mi se nalítali komáři. No, tak tohle bude asi 1minutový video. Tak asi to bude vše. Tak zatím. Ahoj. Možná se ještě uvidíme zítra. Tak ahoj.